Ta ženská, jak se tam střelila. Šli za sebou, že jo, do deště. Tam s tím mrtvá, ona se tam dopole, se to tam otočilo. Thank you.
pozoru, jak je jiný pozadí. Medic 3 will locate via Bravo and possible little bit extra. Medic 6 ready. Oni tam i střílejí. Via Bravo, thank you.